Zdravím všechny fotbalové fanoušky a vítám vás u dnešního videa ze hry FIFA 19. Dámy a pánové, máme tady další zápas Evropské ligy a dalšího českého zastupce po Slavii Praha, která už svůj zápas odehrála vlastně od toho času 7 hodin. Tak teďka čeká od 9 hodin zápas Viktorie Plzeň proti Dynamu Záhřeb a jsem zvědavý na to, jak dopadne český tým, protože doufám, že oba dva české týmy uspějí a postoupí dál. Tak co se týká Viktorie Plzeň, tak ta v české lize si drží aktuálně druhou pozici za Slavii Praha právě. Má ztrátu 6 bodů, ale jak jsem říkal, je teprve ještě 10 kol do konce, takže uvidíme. Vlastně tyhle ty dva týmy, Slavia a Plzeň, nebo spíš Plzeň a Slavia, se to teďka vlastně v tom dalším kole české ligy rozdají mezi sebou, takže uvidíme, jestli Plzeň stenčí náskok, nebo se ještě ten náskok navýší. Každopádně Plzeň teda 6-bodovou ztrátu zatím. Co se týká Dynama Záhřeb, tak ten vede chorvatskou ligu, má velký náskok. Myslím si, že tam asi Dynamo Záhřeb získá chorvatský titul, ale uvidíme, ještě se nechme překvapit, jak to tam dopadne. Každopádně já jsem si teda vybral, že budu hrát za Viktorii Plzeň. To určitě není žádné překvapení, přece jenom musím hrát za český tým. Takže vybral jsem tuhle tu základní sestavu. V bráně je připravený Matuš Kozáčík, obrana čtveřice Limberský, Hubník s Cčkem, potom Hejda a Havel. Do zálohy je připravený Kajamba, Hořava, Hrošovský, zase mi to nejde překliknout, Kovařík, potom Čermák a na hrot útoku je připravený Bakoš a náhradníci Hruška do brány, obrana Pernica a Řezník a do zálohy jsou připraveni Procházka s Petrželou, Pačinda a na hrot útoku je případně nachystaný i Chory. Tak, ještě možná změníme teda, nedáme ultradefenzivní, ale dáme ofenzivní, hrajeme doma, takže musíme útočit. No a vrhneme se na to, dámy a pánové, jdeme na to. Doufejme, že Viktoria svůj domácí zápas přetaví ve výhodu a půjde do odvety s dobrou pozicí, protože by to bylo určitě fajn. Tak já přeskočím trénink a rovnou se vrhneme na dnešní zápas. Dámy a pánové, vidíte sami, že Dusan Arena už se pomalu, ale jistě zaplňuje. Myslím si, že bude vyprodáno, fanoušci Viktorie si nenechají ujít tenhle ten domácí zápas, protože celkově Plzeňáci dost často vyprodávají stadiony, nebo je tam slušná návštěva vždycky. A myslím si, že na takový zápas tomu nebude jinak. Myslím si, že i co se týká potom toho šlágru se Slaví, tak taky bude vyprodáno. Tak tady máme základní sestavu teda Plzně. Rozestavení 4-4-1-1. Tak a tady už je sestava Dynama Záhřeb. Tak braně Livakovič. Popravdě zase moc těch hráčů neznám. Leovač, Dilaver, Katrin, Stojanovič. To je obrana čtveřice. A ten zbytek si potom představíme ještě v průběhu zápasu. Víte sami, že je nakonec teda vyprodáno. Tak ještě samozřejmě nějaké to hecování před zápasem. Tak tady je Hubník s kapitánskou páskou. No a myslím si, že zápas může začít. Bakoš posílá míč do hry a doufejme, že Viktoria předvede dobrý výkon. Tak tady už je Hořava. Napravo má Kajambu. Bakoš ztrácí balon a pozor teďka na Ademiho. Tady je Oršíc, ale ten útok Záhřebu moc dlouho netrval a už je zase o míče Viktoria, Hrošovský, Limberský, Hořáva, tady je Kajamba,
Havel. Tak Kajamba má možnost. Centr do pokutovou zemi, ale tam Livakovič míč vyboxoval a už může Dynamo Záhřeb postupovat dopředu. Olmo. Tady je Stojanovič. Olmo, přihrávka, tady je Goják. Tak na kombinace, pozor teďka na to. Tady je dobrá možnost pro Dynamo Záhřeb, výborně Hubník. Míčí se, nejspíš dostane Havel a nakonec pro Plzeň vybojoval balón. Plzeňáci budou vhazovat a můžou se zase vrhnout oni do útoku. Ale tenhle ta šance Záhřebu byla docela dost nebezpečná. Plzeň si bude muset dávat pozor na takovéto ztráty míče, jako třeba teďka předvedl Kajamba. Ademi. Goják, pěkná kombinace opět. O, teďka krásně to udělal Stojanovič. A tady si výborně vyboxoval míč Kozáčík. Ještě ale Dynamo Záhřeb zůstane u míče. Výborně teďka zahrál Hubník v obranné fázi. Tak a tady už Čermák a teďka možnost pro Kajambu, ale ten neprošel dál, tak to je velká škoda, protože tam jen bohužel Plzeň neměla moc velkou podporu útoku, protože se zrovna všichni... A teďka dobrá rána, tak tohle byla první velká šance dnešního zápasu, kterou měl na svědomí Dynamo Záhřeb. A Plzeňáci teďka. Tady je Hořava. Má úplně napravo volného Kajambu. Ten to udělal šikovně, ještě Hořava a teďka škoda Čermák. Už si to rovnal na střelu, na poslední chvíli můj vypíchnul hráč Dynama Záhřeb a tu už je zase break chorvatského týmu. Tady by měl být Matuš Kozáčík a všechno je zažehnáno. No tak hra má celkem dobré tempo zatím. Měli jsme náznak šance na jedné straně, potom se hra převrátila na druhou stranu a už zase může Kajamba, jenomže ztratil balón. A výborně zasáhnul Havel. Tak ta úvodní půlhodinka má celkem šťávu, i když jsme moc šanci neviděli, tak nějaké náznaky tam jsou. O, teďka ale Čermák špatně zahrál a odevzdal balón soupeři Leovat. Tady je Ademi, toto by mohlo být míč pro Limberského, Čermák, ale nedal dobrou přihrávku, ale Plzeň ještě vybojovala balón a tady je Hořava. Tady má volného Hrošovského, Limberský, Čermák, ale zase je tam úplně sám, teď ale možnost pro Kajambu, ale zase Kajamba si neporadil. Havel posílá centr do pokutového území. Tam ale nebyl nikdo a teďka zase, i když teďka tam jsou hráči Dynama Záhřeb. Byl tam hráč Dynama Záhřeb úplně sám, takže musel počkat na podporu svých spoluhráčů. A tohle by měl být míč pro Viktorii Plzeň. Tak zatím stav stále 0-0. Hořava. Bakoš, tady se míč nabízí Hořavovi, Hořava jeho dělovka ze střední vzdálenosti, která prosvištěla kolem levé tyče, podívejte se, perfektní střela, tak nakonec možná chyběl takový půl metr k tomu, aby kdyby Hořava o ten půl metřík zamířil lépe, tak to mohla být velká radost. Hořava ten umí vystřelit z dálky, takže proč by to neskusil a nakonec to nebyl zase tak špatný pokus. Tak Goják s Ademim kombinují. Pozor týka na to. Tady by měl být ale Limberský. Tady si doufejme poradí. Nakonec ho teda Kadžor obral o balón. Se štěstím pro teďka pro Plzeň to dopadlo. Limberský dlouho si zahrával. Málem to pro Plzeň nedopadlo úplně nejlíp. Každopádně
Teď už zase může Plzeň obrátit hru. Havel, Hořava, Rošovský, tady se mu nabízí Čermák. Leoš Čermák. A nakonec z toho není nic. Sice fanoušci Viktorie Plzeň se dožadují penalty, ale myslím si, že to byl čistý zákrok. Nymbersky teďka výborně. Ale Plzeň se nedostala daleko a tím končí první poločas. Dámy a pánové, gól jsme zatím neviděli. Skóre zůstává 0-0. Viděli jsme nějaké náznaky šance. Vlastně největší šanci měl Dynamo Záhřeb. Potom i Tomáš Hořava měl zajímavý pokus z dálky. Ale jinak jsme moc šanci neviděli. Z těch prvních úvodních 30 minut měl dobré tempo, potom to trošku opadlo. Zatím teda skóre 0-0, víte sami, že i ty statistiky jsou zatím velmi chudé, co se týká střel, a zatím na každé straně jedna z Viktorka ještě nevystřelila ani jednu na bránu. Tady vidíte, že ani jsme neviděli jeden rohový kop. To je zatím opravdu, to není úplně ofenzivní smršť. Každopádně uvidíme, jak teda to bude ve druhém poločase, který právě teď začíná. Tak, uvidíme, jak tohle to nakonec celé dopadne. Doufejme, že Viktorka ten druhý poločas zvládne. Tak, ale teďka už zase útočí hosté. Majer. To je zajímavý centr, tam Hořava výborně. A pozor, teďka tam to nebylo úplně dobrý obranný zákrok teďka, ale výborně. A Kovařík má teďka dost prostoru. Ale tohle byla škoda, protože teď se ten útok vyvíjel velmi dobře. Pozor teďka na to. A pozor, tady toto je velká šance a břevno. Matuš Kozáčík radši vyboxoval míč na rohový kop, no ale teďka měla Viktoria Plzeň velké štěstí, protože podívejte se, ten míč se dostal až k 99, která trefila břevno. No tak, tak tohle to bylo s velkým štěstím. To je tady rohový kop. Výborně Hrošovský. Tak druhý poločas začíná tlakem hostů. Ademi. Kadžor. Majer. Dobrá kombinace, Majer. Oršič. Tak to byl Oršič, který takhle tak paraně vystřelil. Tohle to by Gavranovič neměl stihnout. A k míči se dostane konečně i Viktorka. Tak ten druhý polčas teda začal hrůzostrašně. Hubník. Posílá míč, Hořava ztrácí. A u balonu už je zase Livakovič. Tak doufejme, že po té šanci Záhřebu se teď i Viktoria dostane do nějakého pokusu. Teďka mám dobrou možnost Kovařík. Kovařík zkusil vystřelit, ale Livakovič jeho střelu z úhlu pohodě likviduje. Tak Gavranovič, to je Olmo, a co teďka? Míči se dostává Oršič. Jeho centr, Hubník, výborně. A už zase Čermák. Tak zase mi přijde, že ta hra má teď dobré tempo. Akorát nevidíme moc šanci, Limberský přišel podpořit útok. Tady má úplně volného Čermáka, ten zkusil vystřelit. Ale brankář Livakovič si pro míč došel a v pohodě ho se vzduchu sebral. Tak fanoušci Dusan Areně opět pískají, nevím, jestli to byl ten souboj před Čermákovou střelou. Tak a teďka zase dost prostoru, tady je znovu Kovařík. Ale ztrácí balón Stojanovič. Tak mohli bychom udělat už nějaké střídání, máme přece jenom 70. minutu. Tak bychom mohli poslat Chorého místo Čermáka do hry. A možná i Petr Želu, ten je rychlý, ten by nám mohl pomoct, co se týká zakládání útoku. A zatím bychom to nechali asi tak, potom když tak nasadíme ještě dalšího hráče. Tady je i střídání na straně Záhřebu.
A Viktorka Plzeň bude střídat. Přichází Milan Petržela a Tomáš Chory, odchází Kajamba a Aleš Čermák. Uvidíme, jestli tíhle ti dva borci pomůžou trošku oživit útok teďka, ale hned po vhazování ztráta balonu. Pozor teďka na to. Humník bude mít co dělat, tak nakonec to v pohodě zvládnul. Tady je Hejda. Havel ztrácí balon a pozor teďka, to jsou nepříjemné ztráty, které můžou Viktorku mrzet. Tak Matuš Kodáčik napravo je volný. Havel a zase ztráta balonu. Tak Dynamo Záhřeb výborně napadá. A Hubník teďka nakonec míč nestihne na hrací ploše a bude z toho rohový kop. Tak škoda těch ztrát, ty jsou opravdu zatím nemoc dobré, protože Viktorka většinou ty míče ztrácí blízkosti svého pokutového území. Teďka dobrá šance a hlavička, která končí nad bránou Matuše Kozáčíka. Ta Viktorka se snaží samozřejmě rozehrávat kreativně. Pozor, teďka zase ztráta. Tak to je škoda, protože to Viktorku hodně brzdí zatím při zakládání útoku. Pozor, tady je Hajrovič. Tam to vypadalo na offside, ne, tak nakonec všechno v pořádku. Matuš Kozáčík zahrává až na Petrželu, tady je Chory. A zase ztráta. Tak teď se vůbec Viktorce nedaří se dostat přes... A pozor, velká šance, Oršík. No, tak teď se opravdu Viktorce vůbec nedaří se dostat přes střed hřiště. Doufajme, že teďka už to Hořava změní a že Viktorka se trochu posune, ne zase. Tak to je opravdu smůla teďka. Výborně teďka Hrošovský, ale Dynamo Záhřeb pokračuje s míčem. Pěkná kombinace Záhřebu. Tak možná teďka Hořava, tady je Havel. Tak doufejme, že teď se tam nabízí možnost. Dobrá možnost, tady je Chory, Chory v šanci trefuje tyčku. Tak to je velká smůla pro Viktorku. Ještě Chory. Kovařík. Ale neprotlačil míč ke Chorému. Tak tohle je velká škoda. Viktorka mohla zasadit finální direkt svému soupeři. Bohužel Chory trefil tyč. To je ještě Hrošovský. A střela, která ale neměla razanci. Marek Bakoš s ní neuspěl a tím končí zápas, dámy a pánové. Viděli jsme docela zajímavý zápas. Bohužel jsme se nedočkali gólu. A zápas tím pádem končí 0-0. Asi samozřejmě pro Dynamo Záhřeb daleko lepší výsledek z venkovního hřiště. Viktorka nedala doma gól. No, tak doufejme, že to bude večer probíhat daleko lépe než tady. Když šance jsme viděli v tom druhém poločase, víte sami, že střeli teda po jedné straně na bránu, jinak se střílelo teda mimo. Držení míče lepší pro Dynamo Záhřeb. Dva rohové kopy také na straně Dynama. No jinak jsme neviděli ani jeden faul. Celkově to bylo hodně slušný zápas. To je zajímavé, opravdu tady v té FIFA, že se tolik nefauluje. Tak, statistiky a události zápasů, tady nemáme nic, tady máme akorát střídání. Jinak není co ukazovat moc. Tak zápas teda 0-0, já to teda ukončím remízou. Tak, remíza, jasný. No, tu si ještě můžeme teda ukázat hodnocení hráčů. Nejlepší známku dostal Patrik Hrošovský. Pokud to potom ještě Havel má 7,5, 7,6 dostal David Limberský. 7,4 dostal Kajamba. A jinak je to 8,2 má Hořava, aha, tak to jsem si nevšimnul. No a jinak to jako není nic moc. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju za shlédnutí. Škoda teda, že jsme se nedočkali v tomhletom zápase gólu. Byly tam nějaké šance,
Dynamo trefilo břevno, potom i Viktorka trefila tyčku, takže šance byly, ale nakonec jsme teda gól neviděli. Tak jo, já vám děkuju za shlédnutí, za případné lajky a komentáře či odběr. Mějte se zatím fajn, no a uvidíme se u dalších videí. Příští týden opět vlastně bude Liga mistrů a taktéž i Evropská liga, takže opět z toho něco natočím a doufám, že už příští týden se budeme radovat z toho, že snad oba dva české týmy postoupí dál v Evropské lize. Tak jo, mějte se fajn a zatím čus.